Tak ukážeme si, jak do hry Harry Potter a tajemná komnata nainstalovat Extended Mode, který obohatí hru o příběhové cutscény a nějaké lokace nové. V první řadě je důležité mít nainstalovanou základní hru. Poté půjdeme na stránky hpgames.net. Odkaz dáme do videa. Pod video. Tady máte návod. Ale proklikáme si ho. Takže potřebujeme tady ten editor. Otevřeme si ho. Klikneme na informace. Jsou to informace o editoru, tak se tady proklouskáme až na odkaz ke stažení. Tak a dáme stahovat. Přesto stáhnout. Mě to udělá kopii, protože jsem si to před chvílí znovu zkoušel. Se vám to stáhne, nebo během toho můžete zase vykřížkovat a jdeme znovu na hpgames.net a potřebujeme autorovy soubory. Rozklikneme a chceme HP Extended Mode třeba z Google Drive. Potřebujeme tenhle ten soubor. Extended General. Označíme si ho a tady malinkým stáhnem. Opět ho tam už budu mít, takže mi to zase za chvilku skočí jako stahování kopie. Tady ty další soubory jsou různé jazyky. Němčina, francouzština, finština, italština. Češtinu tady nenajdete. Tu si najdeme potom u nás na stránkách. Tím jsme skončili se stahováním potřebných souborů. A spustíme instalaci. Vybereme cestu, kde máme nainstalovanou hru. Označíme Harry Potter 2 u mě, dáme OK, další, necháme všechno, jak je nastaveno, necháme angličtinu, program nabízí i češtinu, ale nebudeme zaškrtávat, protože to potom rozharaší český překlad, který tam budeme vkládat. Takže musíme nechat angličtinu. Dáme další. A tady dáme další. M2. Instalovat. Teď se nám nainstaluje editor, díky kterému tam se potom spouští ten mod. Ten si můžeme otevřít zatím a budeme postupně všechny tady ty soubory vkládat do hry, kde máme nainstalovanou. Takže otevřeme si nainstalovanou hru a teďko postupně budeme, takže vidíme textury, otevřeme, máme tady dvě, přetáhneme, nahradíme soubor
A jdeme zase zpátky o kousek. Máme systém. Otevřeme systém. A tady se radši zkontrolujeme, co tu je, aby jsme něco nevymazali. Takže takhle přetáhneme. Nahradíme pouze to, co to chce nahradit. Vrátíme se zpět. Vrátíme se zpět. Chytneme tenhle zbytek. A opět přetáhneme. Nahradíme, co to potřebuje. Takhle to budeme dělat. Postupně se všemi složkami. Hudba se většinou načítá dlouho z nějakého důvodu. Toho moc nezbývá. Tak, co by nám tady zůstalo? Animace. No, jsem přijel moc zpět. Tak ty dáme rovnou sem. Takže vezmeme ten zbytek s tou složkou animace a dáme to sem. Teď jste si vložili Extended Mode do hry. A teď si tam ukážem, jak tam dát ještě češtinu. Takže jdeme na naše stránky. Tady si jedeme dolů. Tady máme momentálně češtinu na Harryho. A nebo tady nahoře můžete kliknout ke stažení. Rozklikneme Harryho a tajemnou komnatu. Tady je čeština pro základní hru. A tady je čeština pro Extended Mode. Takže klikneme. Dáme stáhnout. Tak. Otevřeme, skopírujeme, ještě to doladím, vidím, že tu nemám návod, takže přidám tam návod, ale dávají se tyhle soubory do složky systém. Označíme a přesunem, všechno nahradíme. Takže máme ve hře Harry Potter Extended Mode a máme to počeštěný. Ve hře chybí háčky, s postupem času se snažíme dostat aspoň čárky, ale háčky hra neumí. A pustíme si hru. Hlavní menu, který znáte, už se změnilo na Extended menu. Máme tady nová hra. Nová hra. Harry Potter lived at number 4 Privet Drive with his horrible uncle and aunt and their hateful son, Dudley. Harry was often locked in his room, and even though he was a wizard, he couldn't escape because he wasn't allowed to use magic when he was away from school. One evening, a house elf named Dobby appeared. Harry Potter must not go back to Hogwarts. If Harry Potter goes back to Hogwarts, he will be in mortal danger.
se objeví video. Dobby disappeared, and shortly after, Harry's best friend Ron Weasley and his brothers Fred and George arrived in a flying Ford Anglia to rescue Harry from his prison. Harry met up with Ron's sister. Stop! Rod! Tak, tady kousek hry je klasicky, jak znáte, nebudeme si to teďko procházet, ale za tohle výukou už se objevuje první cutscéna, která v originále hře není. A to, jak vás načel pes Name. A vynadávám, že jste poškodili vrbu mlátičku. Tak jo, tak takhle to bylo všechno. Doufám, že to dává smysl. Odkazy dáme pod video. A užijte si tuhle tu nesmrtelnou hru.